Proč jste oškliví bez make-upu? To je přece jasné. Určitě je to proto, že nepoužíváte ty správné produkty na vaši pleť. Séra pro objemné a dlouhé řasy nebo retinol pro zamezování vrásek. Myslíte, že to, co jsem teď řekla, je pravdivá věta? Ne, je to lež. A pokud si myslíte, že tahle věta je pravdivá, tak jste takzvaně chronicky online. Vítám vás u nového videa, moje jméno je Bára a dneska bych se s vámi chtěla pobavit o tom, proč jste oškliví bez make-upu. Už od počátku let je nám kladeno na srdce, že pokud chceme být společností akceptováni nebo přijati, musíme splňovat určité podmínky. A jedna z těch zásadních podmínek je snaha docelit určitého standardu krásy. Takzvaně beauty standards se dobou samozřejmě mění a vždy byly svým způsobem problematické, jelikož ne každý může určitého ideálu krásy dosáhnout. Ale troufnu si říct, že za posledních 10 let jsme došli k tak nerealistickým standardům krásy, že dokonce ani sami ženy, co se považují za idoly této doby, tak ve skutečnosti nevypadají. Dnes bych se chtěla hlavně pobavit o tom, jaké mají tyhle standardy krásy dopad na naše psychické zdraví. Takže se vás teď znovu zeptám, proč jste bez make-upu tak oškliví? A pravda je, že všichni jsme prakticky oškliví. Hej, brzdíme, jo? Než se do mě opřete, tak si vyslechněte, jakým způsobem to myslím. Pokud si o sobě myslíte, že jste škaredí z toho důvodu, že například máte pleť, co má texturu, akné, zarudnutí, kruhy pod očima nebo dalších bambilion takovýchhle nedokonalostí, tak vám gratuluju, protože v tom případě jsme škaredí všichni. Protože tyhle věci jsou nejenom běžné, ale i úplně normální pro někoho, kdo se nazývá lidská bytost. Pokud ovšem koukáte na Pinterest, Instagram nebo TikTok, tak si dost často můžeme splést tohohle homo sapiens sapiens, tudíž reálného člověka, s někým, kdo dává jenom určitou iluzi samu sebe na sociální sítě. Lidem dost často nedochází, že tahle ideální pleť prostě neexistuje. A potom vám dojde, že vlastně pory, chloupky, akné jsou naprosto normální věc. A teďka vám tady ukážu pár fotek, které dali určité influencerky či celebrity na své sociální sítě, na kterých jsou prý bez make-upu. Můžu vám říct, že kdybych tohle tak ve 13 letech viděla tyhle fotky, tak asi nezkoumám, jestli je to opravdu jejich pleť, anebo jestli je to pouze nějaká iluze, nějaká vyfotoshopovaná věc. Samozřejmě ne všechny tyhle fotky jsou nějakým způsobem upravené nebo vyfotoshopované, ale jenom vám tím chci říct, že když má někdo v tu chvíli perfektní pleť, tak tomu tak není 99% času. Když se koukneme na Kendall Jenner, která dřív trpěla na akné, tak vidíme, že je taky jenom člověk. Ale teďka se dostaneme k té věci, proč celebrity, influenceři nechtějí, aby jsme je viděli jako člověka. Je to celkem jednoduché. Zase jsme se dostali k tomu, že všechno je vlastně jenom jedna velká propagace. Dejme tomu Kylie Jenner. Má svoji značku Kylie Skin, kterou oficiálně propaguje tak, že ji používá. Kdyby používala tuhle její značku, ale neměla dokonalou pleť, anebo tam nedej bože dala nějakou fotku bez make-upu, kde nemá perfektní vyhlazenou pleť, tak by si to lidi asi nekupovali. Z toho důvodu, že si kupujete ten produkt, abyste měli tu perfektní pleť, která neexistuje. Takže vlastně si myslím, že většina těchhle firem, například na skincare, vlastně profituje z toho, že lidé dělají z normálních věcí určité vady. Už tohle samo o sobě mně dojde dost problematické, ale to není samozřejmě všechno, že jo? Protože kdybychom zůstali jenom u tohohle, tak dobře, čertovem, že normální věci lidé dávají nebo vilenizují. Já nevím, jak to říct kurňa v češtině. Prostě, že z toho dělají určité nedostatky, vady. Z takových klasických věcí, jako jsou třeba kruhy pod očima, což má vlastně prakticky každý člověk. Z takovýchhle věcí dělají lidé naprosté chyby člověka, co by člověk měl napravit tím, že si koupí tuhle a tuhle věc od tamté a tamté značky. Ale ono to úplně nejde odstranit, protože je to lidské. Ale dobře, tak od tohohle tématu teda půjdeme zase k něčemu o trošku jinačímu, což je poměrně horší než nějaké firmy, co prodávají skincare.
A to jsou kosmetické procedury a plastické operace. Co vídám na TikToku nejčastěji, tak jsou v poslední době samozřejmě lip fillers nebo rhinoplastika. Začneme u výplně rtů. Výplně rtů neboli lip filler se rozšířily v roce 2016 kvůli Kylie Jenner, která samozřejmě, jak všetci víme, si nechala napíchat rty kyselinou hyaluronovou. Všetci víme, o čem mluvím, že jo? A potom se s tím nějak tak jako roztrhl pytel a teďka, když kouknete na Instagram nebo na TikTok, tak každá třetí žena kolem 20 roků má lip fillers a už to je taková normální věc. Což si nemyslím, že by mělo být úplně normalizované, protože i když je to pouze výplň, tak je mnoho a mnoho případů, kde se něco zvrtlo, kde ta určitá, já nevím, jestli doktorky to píchají nebo jak, to píchla špatně, například do žilky nebo tak, a nějaké riziko tohle má, že jo. Ale furt si myslím, že jsme ještě v takových mezích, kdy to stále jde nějakým způsobem zvrátit. Jde si nechat vymizet, dissolvnout, nevím, jak se to kurně říká česky, ale například botox nebo právě lip filler, je to dočasné. Potom tady máme ovšem horší věc, což je rhinoplastika. Rhinoplastika je vlastně plastická operace nosu, kdy vám udělají celkově rekonstrukci vašeho nosu. Já vám sem klidně dám záběr 3D animace toho, jak tohle věc vypadá, když vám ten nos dělají. A nevím jak pro vás, ale mně to přijde docela děsivé. Já už dlouho sleduju jednu youtuberku, jmenuje se Stephanie, někam vám můžu dát její videa. A vlastně ona říká jednu krásnou větu nebo jednu krásnou takovou myšlenku. Je to vlastně to, že strašně moc lidí si mění svůj nos a nemají ho rádi. Ale přitom vlastně ten nos máte od svých předků, kteří ten svůj nos měli z určitého důvodu. Vysvětlovala tam krásně, jak například lidi, co mají širší nos, měli předky nejspíš v nějakých teplých krajinách, aby se jim tam líp dýchalo. People whose ancestors lived in hot, humid climates tend to have wider nostrils and a thicker nasal bridge. This made inhaling the thick, hot air from these climates easier. Now, on the flip side, if you have a long, narrow, thin nose with small nostrils, there is a high chance that your ancestors came from cold climates. Dá se mi to strašně pěkné, že každý z nás má tuhle svoji minulost a má ji vlastně jako součást sebe. A my kvůli určitým trendům změníme něco, co nám předali naši předkové a nese to určitou jako historii. Já vím, že to zní teďka úplně extrémně. Já už jsem se do toho zamotala, jako já teďka vůbec už ani nečtu můj scénář, jako to je celkem trapné. Ale přijde mi to strašně pěkné, že takhle neseme vlastně geny našich předků a potom jsou tady ty trendy, které vás vtáhnou tady do toho světa internetu a donutí vás se změnit do toho přesného ideálu, ve kterém vás ta společnost chce. Protože co si budeme, když se kouknete na strašně moc lidí, influencerů, tak vypadají pomalu jako přes kopírák. Jako. A ani nebudu mluvit o tom, že čím dál víc na mě vyskakuje na TikToku to, že rhinoplastiku si nechávají dělat lidé třeba v 18, ve 20 letech a nic proti tomu nemám, když někdo vážně celý život má problém zrovna tady s tou jednou částí svého obličeje, že to chce změnit. Nemám proti ničemu nic, já sama jsem nad tím taky párkrát uvažovala, ale přijde mi to strašně špatné asi normalizovat to tím, že to dává každý na internet. Potom to vidí, nedej bože, malé děti a berou tohle jako samozřejmost, tím, že už tolik mladých lidí podstoupilo rhinoplastiku a další kosmetické nebo plastické operace. Tak mi to přijde jako celkem špatné, když jim takhle v brzkém věku ukazujeme, že je vlastně normální, když se tobě na sobě něco nelíbí, tak to změnit. Já vím, teďka ode mě bude strašně trapné říct, akceptujte se tak, jak jste. Ale mnoho lidí poté, co podstoupili nějakou
plastickou operaci, tak právě měli potom takový pocit, jako kdyby část sebe ztratili tím, že neakceptovali sebe předtím jako unikátního člověka a radši zvolili tu cestu, že budou takový jako všichni ostatní. A já vím, že se k tomu zase a znova dostávám, ale jsme opět u těch peněz. Ne každý má například na plastické operace a opět tady normalizujeme něco, co stojí nehorázně moc peněz, co nemůže si dovolit každý a byla bych ráda, kdyby mnohem méně lidí minimálně to dávalo takhle veřejně na sociální sítě. Je pěkné, že o tom lidé mluví, já si myslím, že by lidé neměli zapírat, pokud měli nějakou jako got some work done, you know. Ale myslím, že by určitě to neměli takhle propagovat jako něco, co je naprosto normální, co je velice fajn, protože si myslím, že to prostě není úplně v pohodě. Místo toho, aby to bylo vlastně pro nás nějakým způsobem taká senzace, že jsme každý byli individuálně vytvoření jako originální člověk, tak místo toho se všetci tvarujeme do jednoho a toho samého odlitku toho ideálu krásy, což si myslím, že je celkem škoda. Jako upřímně, jako tolik lidí, co mělo takový potenciál a zkazilo ho tím, že se změnilo v jednoho a toho samého člověka, co je jich 1000 dalších, tak jako je to smutné. Ale to je všechno, co jsem dneska s vámi chtěla probrat a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa. Moc si cením podpory u předchozího videa a doufám, že se vám i nadále bude moje tvorba líbit a zatím se mějte fanfárově. Tak čaute.